jeho kompas ukroutit. Prosím tě, to by byla škoda. Víš, jaká s ním byla zábava? A pořád ještě je. Pořád. To vidíš, ne? Pořád si ještě musím dávat majzla, aby mi ho nějaká neklofla. Pořád. Oni ty jeho nevěry měli i svoje výhody. Nemáš pozornějšího chlapa, než když má máslo na hlavě. Co pak by ti mužský koupil kabelku od Valentína jen tak, kdyby ho netížil pocit viny? On ti koupil kabelku od Valentína? No ještě ne, ale koupí. Víš kterou? Jak jsem ti ukazovala posledně. Až mu budeš kapat ty kapky do očí, tak se mu o ní nenápadně zmiň. No mami, to si necháš takhle cino koupit. Jo, klacino. Víš, kolik za ní chtěj? Majlant. To už hraničí s prostitucí. Ališi, dovol. Jak to se mnou mluvíš? Ty mrchy nám akorát tlačej ceny dolů. Prosím tě, to bylo škoda. Víš, jaká s ním byla zábava? A pořád ještě je. Pořád. To vidíš, ne? Pořád si ještě musím dávat majzla, aby mi ho nějaká neklofla. Pořád. Oni ti jeho nevěří. Měli i svoje výhody. Nemáš pozornějšího chlapa, než když má smysl návě. Co pak by ti mužskej koupil kabelku od Valentína? Jen tak, kdyby ho netížil pocit viny. On ti koupil kabelku od Valentína? No ještě ne, ale koupí. Víš, kterou? Jak jsem ti ukazovala posledně. Až mu budeš kapat i kap do očí, tak se mu voní nenápadně zmíň. My to si necháš tak lacino koupit. Jo. Jak lacino? Víš, kolik za ní chtěj? Majlant. S prostitucí. Ališi, dovol. Jak to se mnou mluvíš? Ty mrchy nám akorát tlačej ceny dolů.